Na konci září uspořádal badmintonový klub Kralupy turnaj mládeže v hale na Cukrovaru. Účastníci byli rozděleni do dvou kategorií, chlapci a dívky hráli společně. Ředitel turnaje po nástupu všech hráčů a hráček seznámil účastníky z pravidly hry. Hrálo se ve dvou halách systémem každý s každým. Zajímavé bylo, že si sami účastníci počítali skóre s patřičnou poctivostí. Badminton vyžaduje dobrý odhad, postřeh, rychlé nohy a přesné údery raketou. Všichni účastníci bojovali se snahou dosáhnout co nejlepšího výsledku. Slavnostní vyhlášení provedl Tomáš Hurtík a Míla Wolfová. V mladší kategorii získal třetí místo Jonáš Hurtík z Kralup. Druhý byl Marek Budějský z Prahy a zvítězila Adélka Sochořová Skladna. Ve starší kategorii získala třetí místo Eva Hejduková z Mělníka. Druhý byl Matěj Wolf z Kralub a první místo si vybojoval Dan Náhlovský z Kralub.